Televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Strážci vesmíru. V hlavních rolích v českém znění Hana Krtičková, Saša Rašilo, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc a Filip Jančík. Cesta do minulosti, část první. Tak tedy, třído, dala jsem vám za úkol přinést některou svou starou fotografii a podělit se s námi o nezapomenutelný zážitek ze svého dětství. Kdo chce začít? A Ješo? Jsem já po svém prvním tanečním vystoupení. Moc na to vzpomínám, protože moje babička, která byla nemocná, mohla přijít a byla na mě moc pyšná. Vypadáš moc roztomile. Kimberly, chceš být další na řadě? Jistě. Takže, to jsem já po své první gymnastické soutěži. Byla jsem smutná, protože jsem nevyhrála, ale něco mi to dalo. Naučila jsem se prohrávat. A to mi později mockrát pomohlo. Výborně, Kimberly. Další slavný den končí a jeho zapadající slunce bude svědkem zkázy těch vraců. Růžová strážky jako malá. To je ono. Proč vás to hlupáci nenapadlo dřív? Setli se se Zoronem v mládí. Když posuneme čas zpátky a vrátíme je do dětství, budou bezmocní. Excelentní nápad, Milorde, ale jak to uděláme? Voláme sílu skály času. Tím se země začne otáčet na svátek a zní i čas. Ti mizerní strážci se stanou obyčejnými dětmi. Zastavíme je dřív, než z nich vyrostou strážci vesmíru. Ano, přesně tak. Můžeš se posadit, Kimberly? Tommy? Jsi na řadě. Vypadáš na ní tak pyšně. Ten snímek je pro mě moc důležitý. Poprvé jsem poznal, co je to odhodlání a dřina. To je hezké. Pochopil jsem, jak je důležitá vytrvalost. Po 4 hodinách, než jsem složil matčin vysavač. Ale ona se smíchy asi nepotrhala. To je můj pes Buster. Až on mě naučil odpovědnosti. Oblíbil jsem si ji, protože na ní spolu s tátou pracujeme. Moc rád opravuje auta. A tenkrát jsem pochopil, že budeme s Volkem kamarádi na život a na smrt. Ne. Tenkrát jsi mi za drenky strčil mentolový lízátko, nače jsem se rozhodl, že tě nevzkluču. Vždyť ti to tak povídá. Že jsou ale kouzelní. Až oživíš skálu času, nebudou mluvit o svém dětství, protože ho budou znovu prožívat. Žádná přítomnost neexistuje, nebo už je to spíš minulost. Se začne otáčet zpátky v čase a ze strážců se stanou malá bezmocná děcka. Konečně a navždycky zvítězíme. Dívejte se. Každou chvíli síla skály času zapůsobí. Ano, rozlučte se, strážci vesmíru. Váš život se teď navždycky změní. Otáčejte se do své bezmocné minulosti. Tady jsem se svým koněm Bluem. Začala jsem jezdit v 6 a v 7 jsem to chtěla vzdát, protože jsem spadla. Ale táta mě vždycky učil překonat strach a vyhrát nad ním. A tak jsem jezdila dál a už jsem se vůbec nebála.
netušíš, co je to mít strach, ale brzy to poznáš. Představ si, pokudane, žádní strážci vesmíru. Znovu budete pánem vesmíru? Vypadá to tak jednoduše. Za okamžik budou pryč a já sotva pohnul prsem. Ne, to tak jinak snadne, že? Pochyboval jsi, já tě vytresám za tvou drzost. Neuvěřitelné, jak jste mě všichni překvapili. Je zajímavé slyšet o situacích, které pomohly sformovat vaši povahu. Ano, Billy? Slečno Applebeehová, ty hodiny se chovají nějak podivně. Podívejte se. Bože můj, to je vážně zvláštní, vidíte? Co s tím udělám? Co, paninko? S tím neuděláte nic! Možná jen netrvělý Valorne, polichom to trochu urychlí. Ano, ano, i to se dá zařídit. Co se to, co to je? Vím. To snad nežilo. Zatím jezdí Lord Zed, ovšem netuším, o co se pokouší. Zavolej strážce, Alfo. Hned to bude. Změna v rotaci Země nepochybně způsobí katastrofální časoprostorový zlom s nepředvídatelnými následky. Začíná mě to zajímat. Nezbývá nám moc času, zjistíme, o co Lordu Zedovi jde. Naprogramujte počítač, aby sledoval strážce a já se budu snažit změnu v rotaci. Takže, třído, kdo vidělí 930? Kimberly, půjdeš k tabuli a ukážeš to ostatní. Ano, slečno, učitelko. Položí ho na židli. Opatrně. Jo, 30 je v 93 krát. 3 x 30 je 90. 90 děleno 90 je 0. Zbývá nám 0. 30 je v 0 nulakrát. Takže výsledek je 30. No, dobrá, Kimberly. Budeme pokračovat sládkou dál. To je špatně, ne? Nebuď malý, skale. Do prkínka! To dát na židli, skale, ne pod židli, tli hlupáku. Už jsem ti to říkal milionkrát. Udělal jsem to. Nechtěl by mi někdo náhodou prozradit, kdo to udělal, vy zločinci? A Ješo? Paní učitelko, oni jí dali pod židli balónek. Jo, ale ten balónek měl dát skal myslím, na židli, ne že pod... to by stačilo. Co byste řekli na to, že zůstanete celé odpoledne v kanceláři pana Kapla? Jak to, že my? No jo, může za to Kimberly. Šup tam, hoši. Můžete odejít. Jo. Nezapomeňte se naučit na zítřejší pravopisný test. Jdeme. Naštvali tě? Jo, moje nové šaty jsou zničené. Nikdy nechodím z domova bez kapesníku. Díky. Pojďte, půjdeme do parku. Zordone, Lord Zed proměnil naše strážce v děti. Nebudou ani vědět, že jsou strážci vesmíru. Bohužel je to pravda, Alfo. Jsou moc malí, aby si to pamatovali. Lord Zed využil skály času a vrátil zem do minulosti. Ten zločinec, co budeme? Musíš vytvořit dálkový molekulární dekodér, který vrátí strážce do původního stavu. Teprve pak budou mít znalosti a sílu, aby skálu času zničili. Nemůžeme je sem teleportovat? Ne, Alfo, teď jsou děti a příliš by je to děslo. Vystrašilo by je to? Ajajaj, a kdo se zeptá, jestli mě to neděsí? Podívej, Kimi, co umím. Bez vás. Ty si vážně myslíš, že to bude léta? To by mělo. Dáte mi doma pomáhal z plánky. Zaznamenám údaj o vzdušném toku. To vyjde, kluce.
Takže, Adame, ty to chyť, já s ním poběžím. Ano, až řeknu. Bacha, kluci. Takže teď. Oh, starouši, vypoď mi ty děti. Oh, jsou tak roztomiloučké. Ti dva mě vážně štvou. To mě taky. Přinesla přemáhy, dražší. Z ničeho nic se tu objevili. Podívejte, co jste udělali, vypadám jako hus. Nebyť sválaní klackové. Miláčku, počkej. Sem. Co to děláš, Bulku? Mili, díky za dárek. To bylo dobrý, Bulkouši. Skale, pomoz mi to dostat do vzduchu. Jasně. Ne, to ne, děláš to špatně. Hubeles, já vím, jak se to dělá. Hele, Skale, nechceš dát pusu? Co? Skale, ona má vši. Já mám rád vši. Chyť si mě. Dobře vám tak. Co se tu tak válíte? Bulka, Skal se jen učili pouštět draka. Skale, jak je zbyl, ty! To je taková legrace, až mě mrzí, že skončí. Ale musíme to udělat, Goldare! Ano, můj pane, musíme. Posílám dolů legí forelín. Chytej! Pozor! Tohle přijedaj, ha? Rychle! S míčem, Bulku. Proč? To je hra pro prcky. Já tě dostanu. Tommy, chytni ho. Házím. Jú, co je to za lidi? A kde se tady pro pána krále vzali? Z jiné planety? Pozor! Co chceš? Mizíme, Skale! Opatrně! Skrej se! Proč nám to ty páni dělají? Co nám chtějí? Kde se tu vůbec vzali? Kdo myslíte, že to je? Zeptáme se jich, jestli něco nehledají. Ne, máma mi vždycky říká, abych nemluvila s cizími lidmi. A tyhle ti vypadají moc divně. Pane, nechcete si zahrát? Neví, jak se mají chovat. Utečeme, ne? Už vím, měřte na zem, na zem! Jo! Jasně!
Ajajaj, malí strážci měli vážně štěstí. Vybrali jsme ty děti, aby se stali strážci smíru právě kvůli jejich chytrosti a neohroženosti. Musíš si ale pospíšit a dokončit dekoder. Lord Zed bude určitě zuřit a pošle jednu ze svých příšer. Snažím se, Kordone. To není možné! Ne, ne, já to nechci! Bylo mi divné, že by to šlo tak snadno. Porazila mé formeliny i bez Zordonovy pomoci! Můj pane, pošli příšeru, ať je zničí! Potřebuji obrudu, která je navždy uvězní v čase! Fotoaparát! Z něho vytvořím fotoméru a uvězním strážce ve fotografii! Páni! Vítězství bude naše jediný závazkem! Už se zaměřují na strážce vesmíru. Tak, kluci, já vím, že tam jste. Proč neřeknete, že jste zbabělci? Komu tady říkáš zbaběle? Jo, my vás chráníme. Jistě. Usmějte se do objektivu! Objektiv kde? Jino ani hnou! Neřekla bych, že to bude jako fotografování ve škole. Děcka, řekne si! Tak počkat. Hezky se usmějte, na ten snímek životě nezapomenete. Jeho řekněme vodka na věčnou balánku. Situace je hrozivá. Mladí strážci jsou uvězněni ve fotografii krudé příšery fotoméry. Bez dekodéru budou ztráceni navždy. Výborně! Strážci jsou teď navždycky uvězněni na to snímku. Dokonale! Teď mu to fakt už nikdy nespochybnuj moji práci. Vítězství je konečně mé. A jak je sladké. Pokračování příště. V českém znění Saša Rašilov, Filip Jančík, Hana Krtičková, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc, Martin Zounar, Zbyšek Pantůček, Marcela Novínková, Václav Knop, Lucie Matoušková, Jakub Sajc. Překlad Dita Šafaříková, Milada Merhautová. Produkce Alice Hlaváčková. Zvuk Jan Neskusil, Antonín Kravka. Dialogy a režie Jakub Sekvart. Pro TV Max vyrobilo AK Studio 1999.